Radim Hladík je se mnou u mikrofonu se svým pátým českým lvem, ale pozor, po 20 letech, gratuluju. Co to, vy jste nepracoval, nebo jak to, že si na vás tak dlouho nespomněli? To, já nevím, to se budete muset zeptat Akademie. Pracoval jsem celou dobu a byl jsem jako hodněkrát nominovaný, ale vyšlo to teď až po takhle dlouhé době. Jsou ti starší nebo ti první čeští lvi podobní těm současným? Nejsou, je úplně jiný, protože ten první, tak ten byl o jednu třetinu větší. Trošku se nám zmenšil ten český lev. Hlavně zlehčil, jo, protože ty předchozí to byla opravdu váha. Abychom nezlehčovali vaši práci, ono to vypadá, co zvuk, proč za to vůbec předávat ceny, to je přece samozřejmost. V čem třeba byla specifická práce na Šarlatánu, na tom filmu s Aniškou Holland? No, bylo to úplně něco jiného, než doteďka, co jsem kde dělal. Jak to, v čem? Paní režisérka je prostě něco tak exkluzivního, že nemůžu říct, že bych něco dělal jako stejně, že bych opakoval nějaký návyky, že bych dělal nějakou takzvanou machu nebo něco. Dobře, ale v čem prostě ta vaše práce jako byla specifická? Teď na tom filmu. Já to vlastně také nedokážu říct. Víte, ono totiž, my jsme to dokončili před rokem, přesně. A za ten rok všechno, co se stalo, já jsem takových věcí zapomněl. Já se z toho jako nechci nějakým způsobem vyvázat. Počkejte, co jste ten rok dělal? Já mám pocit, že to je takový zvlášť, začal ten čas běžet nějak jinak. Pracoval jsem. Pracoval jste? Tak to jste šťastný člověk. Šťastný člověk. A byl jsem úplně pocit, jako že v jiném světě, v jiném vesmíru. No. Ale je zaděláno na dalšího českého lva? Já si myslím, že ne, protože tohle, co jsem dělal, tak spíš byly nějaké jako menší televizní filmy a seriály. Jo. Takže jako zatím velký film nic. Co je důležité, nebo co je nejdůležitější na práci zvukaře u filmu? Aby potom dostal cenu České filmové a televizní akademie? No, neustále poslouchat své okolí. Nemyslím tím lidi, ale poslouchat svět. Zapisovat si to do hlavy a pak to postupně jako vypouštět ven. Znalec, když se podívá na film a neví, nezná titulky, pozná, že zvuk dělal Radim Hladík junior? To nevím, ale myslím si, že nejdůležitější věc vždycky je, když někdo jako odejde z kina a toho zvuku si nevšimne. Vy si všimnete toho špatného zvuku, ale toho dobrýho, ten vám přijde jako normální, jako přirozený, jako správný. Takže když nikdo neohodnotí zvuk, tak je to vlastně dobrá zpráva. Tak tedy muž, který vlastně byl pominut bez povšimnutí, ale všimno si ho česká, nebo akademici. A ti mu udělili tady českého lva za nejlepší zvuk za rok 2020. Ještě jednou gratuluju a hezký večer. Taky díku moc.